Skutečně došlo k tomu, že člověk musel zadat do té navigace tu destinaci a vydali jsme se na Jižní Moravu. Zatím už 40 sekund se obouváš zase do Moravy. Ne, jsem se do ničeho neobu. Já jsem charakterizoval geograficky naší polohu. Ale jsme vlastně na místě, který, řekl bych, předchází obrovská legenda. Tak já nevím, no Mariane, ono to jako už po první větě bude jasný, že ty máš k Moravě absolutně blízko, protože nemluvíš ani moravsky, ani česky, ale slovensky. Což vlastně asi a ještě se jmenuješ Němec. My jsme po letní pauze s Vinofanatikama zpátky. Já jsem tušil, že to přijde, ale říkal jsem si, to třeba přijde chlapci třeba po 17 letech, co to budeme dělat. Ale skutečně došlo k tomu, že člověk musel zadat do té navigace tu destinaci a vydali jsme se na Jižní Moravu. Je fakt, že potom, co zaznělo zejména z vašich úst, ne z mých úst, z vašich úst, tak jsem dost překvapený, že jsme na Moravě, že vůbec nám... Jsem rád, že to připomínáš. To ano, byly to vaše slova, já jsem pouze průvodce, já vůbec se distancuju od toho, co jste říkali, ale jsme na Jižní Zatím už 40 sekund se obouváš zase do Moravy. Ne, jsem se do ničeho neobu. Já jsem charakterizoval geograficky naší polohu. Ale jsme vlastně na místě, který, řekl bych, předchází obrovská legenda, protože když se tak jako mluví o té Moravě, tak musím říct, že Gurdau těch posledních pár měsíců je jako takový zářivý bod, kde si všichni tak jako říkají, to je úplně super, že opravdu to přibývá těch evropských míst nebo míst, kde to víno snese evropský srovnání, evropskou konkurenci, tak jsem rád, že jsme tady na těch pár dílů a je dobrý, že my jsme jako izolovaný a vlastně to vinařství Gurdau je obehnaný takovým osnatým drátem, to znamená na nás vlastně nikdo jiný nemůže a jako cítíme se v bezpečí, pakliže teda samozřejmě naproti majitel sklepu Strec Josef nevytáhne bazoku, kterou má ještě někdy ze 70. let a dneska tady... Jsme rádi, že se to nevysílá živě, jinak už by tady někdo zvonil. Jako bazuka Stréca Josefa je něco strašného. Bazuka Stréca Josefa je něco jako jeho červený po dědečkovi. V podstatě je to absolutně úplně stejný smrtící efekt. A jsme tady s Marianem Němcem, který je somelierem vinařství Gurdau. Tak já nevím, no Mariane, ono to jako už po první větě bude jasný, že ty máš k Moravě absolutně blízko, protože nemluvíš ani moravsky, ani česky, ale slovensky. Což vlastně asi a ještě se jmenuješ Němec, což samozřejmě jako naznačuje, že seš na správném místě. Ale mě to jako zajímá, jak si jako fakt stojí Morava, a teď z toho zkus třeba vyčlenit Gurdau, ale jak si stojí Morava, co se týká vína v roce 2025? Výborně. Prvé 2 sekundy boli odpad, jo? Ja to vnímam zvonku už roky, keďže som profesionálnym somelierom viac ako 20 rokov, tak vlastne tú Moravu a Slovensko ako také vnímam, čo sa tu robí a čo k tomu dodať. Je tu potrebný posun, je tu potrebná energia a nejaký impuls, aby sme sa posúvali a konkurovali vlastne v zahraničí alebo minimálne dostali Moravu a moravské vína na mapu sveta. No a je třeba tohleto, co tady vidíme, a samozřejmě není to jediný místo Gurdau, těch míst tady podle mě ještě další 3 bychom našli, možná 4, víc ne. Ne, určitě ještě. To už je patejnica za 7 minut. Ne, jsou ty místa, ale co je tím impulzem, že musí přijít nějaký silný investor, nebo i ta poptávka se mění. Jo, vlastně říká, že se to proměňuje a to prostě podepisuju, že se to fakt proměňuje. Ale co je ten element, který je k tomu důležitý, k tomu posunu? Jsou to ty peníze? Nie. Prístup a myslenie. Chcieť niečo dokázať a chcieť sa posúvať ďalej. Toto je asi to najhlavnejšie. Máme kopec rôznych projektov, kde sú peniaze a chýba tam vlastne tá myšlienka dotiahnuť ten koncept a posúvať ho ešte ďalej. A ťažko viem to porovnať s tým, čo robíme my, že vlastne toto je stále ešte len začiatok. To je to, čo rozprávam. Máme ďaleko väčšie ciele. Ale hlavne porovnať sa s tými najlepšími vo svete. To by mala byť tá prvotná myšlienka. Out of the box. Rozmýšľať trošičke ináč. A nenabízet to víno vlastně dominantně těm cykloturistům a na tu tradiční, a to není moravská věc, to je česká věc, na tu spotřebu, že prostě vypiju 65 litrů za měsíc, ale fakt jako jít tím směrem
jako jde celá Evropa a trošku to kultivovat, je to možná postoj, já nevím. Takto, ja to poviem asi z toho takého biznisového zase raz zvonku pohľad. Čo sa týka cien, nevieme konkurovať, lebo nemáme objemy. A práve preto si myslím, že vlastne karta by sa mala otočiť a to myslenie by malo byť, poďme robiť menej a lepšie, aby si nás zapamätali na základe kvality, aby sme si tú značku Morava vybudovali. No, protože ten potenciál to má jako, myslím, asi obrovský, ne? Ty podmínky jsou jako dobrý. Ostatně tady kousek odsud je vlastně jedna z nejlepších těch světových vinných destinací a když se člověk podívá tady okolo, tak jako každý, kdo sem dorazí na Moravu, na tu jižní, tak musí být jako omráčený a ten potenciál tady je. Jako fakt si myslím, presne tak, to som chcel povedať, že vlastne stačí prejsť 10 kilometrov za hranicu, alebo vlastne odtiaľto 10 kilometrov a tam to ide. Tam tie vína vedia byť úspešné, vedia s tým pracovať a prečo zázračne tu to nejde. Keď si vezmeme historicky, tak to je jeden velikánsky región, ktorý bol rozdelený medzi 4 krajiny. Takže vlastne podmienky máme rovnaké. Ťažko povedať, možno niekde lepšie, v nejakých údoliach niekde horšie, ale vlastne štartovacú čiaru sme mali rovnakú. Bohužiaľ, vlastne, jak spomínam to naše myslenie, odbočilo z tej cesty a chcieť niečo dokázať a robiť to lepšie. Když se dostaneme k té ceně, kterou si taky zmínil, tak jak opodstatnit tu cenu těch moravských vín a kam by to mělo patřit, protože je jasný, že tady člověk najde prostě vína, kde se dostáváme i na vyšší desítky korun a člověk za to pořídí víno, nižší stovky. A to přece není ta reálná hodnota. To jako, zatím už já musím cítit, že to je blbost, ne? Za to se nedá dobrý víno pořídit v té kvalitě. Absolútny súhlas vlastne. Tak, jak som povedal, nedá sa superiť na cenu. Máme tu čilské víno za 60 korún fľašu. Keď si zrátam náklady na lahev, etiketu, šrubovák... Na tak tú vlastne, cestu z Chile ešte. Presne tak to nemôže vychádzať a napriek tomu to funguje. Takže preto hovorím, mali by opustiť to myslenie, snažiť sa ísť na cenu a uspokojiť všetkých, ale zamerať sa na tú kvalitu. Samozrejme, tá cenovka bude niekde inde a to je absolútne v poriadku. A z môjho pohľadu, a je to veľmi subjektívne asi, ale cena nikdy nie a nemôže byť problém. Treba ale doručiť. A tak by som špecifikoval vlastne aj tú cenu. Nech si každý povie, aké sú náklady, a čo všetko do toho dáva, ale tá kvalita toho vína musí byť v tej cenovke. No, jak na vás, jako když to tak vidíte, působí Gurdau a obecně, čím byste vyzvihli to, co se tady děje a v čem je ta rapidní změna oproti jako jiným částem Moravy, nebo tím symbolem součástí té proměny? Protože fakt na spoustě míst na jižní Moravě se to proměňuje a mění se to k lepšímu, k dobrýmu. Já si troufám říct, že jako samozřejmě Gurdau vyčnívá, jo? Tady se podíváme kolem sebe, podíváme se na tu architekturu, podíváme se na ten přístup, kde prostě se podívali na to, jaký je tady teroár a podle toho pěstují odrůdy, který sem patří historicky a fungují na tom podloží, který tady je. A to je jedna věc, ale mě spíš jako ťuklo, jak říkal Marián, že to není o penězích. Já bych asi na obhajobu jako některých vinařů řekl na Moravě, že to je o penězích, jo? Protože ono jako úplně drasticky, dramaticky změnit vlastně svůj přístup a tu produkci z nějakého takového toho spíš jako folklorního vinaření. Prostě jezdí tady někdo na kole, zastaví se v tom sklípku, dá si něco, koupí si pár kartonků domů, přejít na něco jako sofistikovanější, stojí peníze a bude tam velký, jako řekl by, gap mezi v tom přechodu a to musíš nějak přežít. A podle mě ty vinaři menší, díky tomu, že prostě nemají v té firmě cashflow, si myslím, tak tohle to nemůžou přežít a proto se jako bojí vlastně přecházet nějakou jiným směrem. Jo? Takže já nevím, mě by právě zajímalo, jestli to je otázka nějakého sdružování vinařů, prostě investování nějakých peněz a dělání větších projektů, než jako nějakých malých jako dílčích vinařství, nevím, tu odpověď jako neznám a spíš jako to jsou otázky asi na tebe, ale jako říkám, je malá obhajoba toho, že asi ne úplně každý jako může to udělat jenom tím nastavením té hlavy. Ono na to prostě ty finance vždycky jako potřebuješ. Když chceš udělat něco
Ani ne takovýhle, i když chceš udělat z 10% to, co máte vy tady. Jo, i tak je to náročné. Za mě. Asi by som to neporovnal presne tak. Máme úplne iné nástroje na to, aby sme s tým pracovali a posúvali to ďalej. Takže aj práve preto nikoho tu nevnímam ako konkurenciu, čo je vlastne jedna taká hlavná myšlienka. V tak maličkom regióne by sme mali držať spolu, motivovať sa, podporovať sa a posúvať sa plošne. Čo troška tomu ukazuje vlastne za 2 roky sme tu mali nejakých 700 vinárov, ktorí nás prišli navštíviť. Zdejších. Áno. Od tých, ktorí vlastne nás podporujú a obdivujú a niečo si z celej tej prezentácie z toho času, čo my s nimi strávime, zoberú. Až po tých troška kriticky, po tých, ktorí už od dverí radia, ako to máme robiť, lebo oni to robia najlepšie. Takže sú rôzne, ale toto je ukážka toho, áno, dá sa to. Nástroje máme iné, každý to chápe. Každopádne ten prístup, to myslenie, čo ja rozprávam, je, treba začať. A vlastne ja keď nemusím to zmeniť z 0 na 100, môžem ísť postupne. Taktiež vlastne ja robím toto s podržaním vína a ročníkov, aby vyzrievali, aby išli na trh lepšie. Tak vlastne to isté môžu robiť aj oni. A vytvoriť si program v odzovkách na 10 rokov a postupne meniť ten charakter toho. Ináč budú vlastne sa točiť v kruhu. A poznám maličkých vinárov, ktorí proste majú 2 hektáry a vedia to robiť poctivo. A to znamená, dá sa to. A je to 23-ročný chlapec. Takže nehľadajme tam veľkého investora za tým a za mňa chlapec, ktorý robí najlepšiu frankovku, ktorú som kedy pil. Koho myslíš? Nepoviem. Vojta Bystrický. OK, zajímavý. Vlastne tu nedaleko. Takže ja ho veľmi obdivujem. Človek, ktorý to proste robí srdcom a je v tej vinici a tie vína stoja za to. Je to tam cítiť. Hele, a změnila se i tato reakce, když jsme u toho biznesu, nezměnila se i ta klientela, že jako i ty lidi, kteří přijíždějí na tom kole, tak už trošku očekávají tu kvalitu, která se bude přibližovat té Evropě, že už to jako neobstojí to, kdy já si pamatuju, že táta, no ne, v těch 90kách, tak táta jel jsem na obchodní jednání a přivez něco, co je prostě ten karton, ne, to se jako tam byl ten okamžik, že má člověk víno z Moravy a nedalo se to pít, ale bylo to jako jedno, že to byl ten kolorit. Ale myslím, že už i teď, my, co sem vyrazíme a prostě procházíme tady tu krajinu, jedeme i na tom kole, tak vlastně i od toho vína očekáváme cíl. Není to nutnost pro všechny ty vinaře to proměnit, protože ty nároky, ty klientely prostě budou, nechci, že utratí, a budou muset utratit víc peněz, ale jako už i ta chuť a ta znalost je trošku dál. Absolutný súhlas. Keď sa pôjdeme spätne, niekedy to stačilo, dnes už to nestačí. Je treba vnímať z pozície vinárov, budem troška kritický, vnímať tú zmenu. Že vlastne tá klientela očakáva ďaleko viac. Prečo? Lebo sa edukuje, lebo cestuje a už porovnáva s niečím. A to niečo je lepšie. Tak potom si na základe toho vyberajú. A tam sa dostávame k tomu, prečo napríklad vlastne ten predaj tých vín konkrétne v Prahe nie je úplne až taký, jak by mal byť. Napriek tomu, že sme hrdí Česi, Moraváci a máme radi naše víno, super, ale tie čísla neklamú. Tam by to malo byť odzrkadlené. Lenže to musí prísť s tou kvalitou. No musí přijít ta kvalita, protože když se pak podíváme na ten vztah nás všech, občanů Česka, jak si vlastně schutí dáváme tu Plzeň kdekoliv v zahraničí, tak najednou jako takovýhle patrioti prostě směrem k tomu vínu nejsme. Já neříkám, že se dostane, ale může se dostat na tu světovou úroveň, akorát to člověk musí zadat. Tak co tebe tady zaujalo? Já jsem rád, že jsi zmínil zahraničí, protože Plzeň v zahraničí evidentně všichni hledáme. S tím vínem to tak určitě ještě není a já jsem rád, že jsme to otevřeli to téma, protože málo vinařství vlastně se chová jako ten ledoborec tím způsobem, že by vlastně vstupovali do toho exportního prostředí tak sebevědomě, tak znale a tak jako významně posouvali tu Moravu v tak rychlých jako časových formách, to, co jste vlastně
to cílili vy, což je možná jakoby tím trikem, který jsme si nikdy nemysleli, minimálně tady na Moravě, že vinařství takové velikosti, respektive takhle butikový a malý, dokáže něco, co se očekávalo od velkých vinařství. Býti ledoborcem, býti vlastně ochranou pro menší vinaře a trošku otvírat vlastně ten svět jako takový, což nyní vás vnímám, že to ve světě děláte vy a je otázkou času, kdy možná tím, jak prozradíš, jak to vlastně děláte, nebo jak to ty osobně dokážeš nastavit, aby Gurdau se pil v Ázii, aby se pil v Londýně, aby se pil v Americe. Možná tohle může být klíčem toho, aby ten menší vinař 2 hektarový dokázal pochopit, že to riziko za to stojí, se spolehnout na 2 ideální odrůdy, možná 3, které jako dokážou reprezentovat jak jeho osobnost, tak Moravu, tak možná se dostat v té rovnici dál. Tak zkus nám možná prozradit, kde ten export je, jak se pro Bůh dělá a jak jste dosáhli toho, že Gurdau je možná víc známý ve světě, nežli v Praze jako takový, což je paradox a my se to v Česku... V Česku, neříkej tu Prahu furt, to je přesně jako... Takže jo, seriózní otázka, protože tohle je něco, co vám vnitřně velmi přeju, zároveň závidím a myslím si, že to je velmi správná cesta, jak dosáhnout něčeho venku, abys dostal ocenění u nás doma. Pak, když se mýlim, poprav mě. Tá tvoja otázka bola veľmi dlhá a má niekoľko úrovní a začal by som... Toto je s Ronaldem. Začal by som tým... Ja ti to klidne rozdelím pak, ale dobře, skús to, začneš. No. Začnem tým, že vlastne nie sme jediné vinárstvo, ktoré exportuje. Ja registrujem niekoľko vinárstiev, ktorým vlastne sa darí exportovať. Tam potom ale taktiež by som jemne rozdeľoval, akým spôsobom. Gurdau exportuje, ale pointa nie je predať, ale budovať to meno, budovať tú apeláciu, respektíve terroir Kurdejov a vlastne byť hrdý, odkiaľ sme. A je to stovky prezentácií, ktoré robím, a vlastne kde spomínam tú unikátnosť terroiru Kurdejov. A od toho sa stále odpichnem a stále sa budem odpichovať od tej kvality toho vína. No a teď jdeme k tomu. Tak v čem je teda ta kvalita toho terroiru? Jaká je ta charakteristika terroir Kurdejov? Keď môžem, troška otočím. Prvýkrát, keď som mal možnosť ochutnať Riesling odtiaľto, nevedel som nájsť na svete Riesling, ktorý by chutnal takto. A tá unikátnosť vlastne to počiarkuje. To isté mi potvrdzujú vlastne aj vinní kritici. Nevyzrievajú tie naše vína ani ako rakúske, ani ako nemecké, ale majú to svoje špecifikum, ktoré ide vlastne v chuti, charaktere naprieč všetkými vínami, ktoré vyrábame. A teraz sa vrátim a odpoviem, je toto unikátne údolie, ktoré je uzavreté, je tu ten konštantný pohyb vzduchu, vietor, ktorý vlastne nám pomáha naprieč celým rokom. Sú to vlastne tie expozície vlastne tých viníc, vinohradov a potom v neposlednom rade mikroklíma, ktorá vlastne to doplňa. Je to 1000 faktorov, ktoré vieme, že sa stretli v jednom bode a funguje to. Ale jediná odrůda, nebo je to teda je Riesling? Je to pro ten Riesling takhle unikátne? Máme tu Riesling, Veltlin, Pinot Blanc, 3 odrody, na ktoré sa zameriavame. Ale samozrejme plus minus sú v jednom štýle, charaktere. Aj to je ten charakter našich vín. Ľahko, sviežosť, balans a čistota. Takže toto je ten už výsledok. Ale tých faktorov, asi by sme tu boli do rana, keby sme ich mali vymenovávať, ale stretlo sa to tu. Každopádne poviem, dnes je 2025, ale my vieme, že historicky ten úspech tu už bol. Aj na tom základe vlastne Gurdau prišlo sem a má vinice tu. Takže to terroir nielen dnes, ale už naprieč storočiami tu bolo a bolo unikátne, čo vieme historicky. No a jak to teda jako probíhá ta samotná cesta ven? Takže je to nějaká prezentace, nebo ty napíšeš někomu, někam jako jedeš? Jo, jak to teda, máte to, seš o tom přesvědčený? Myslím si, že jsme o tom přesvědčení všichni, když máme možnost ochutnat. Tak ale co dál? Tak jako já zazvoním na ty prestižní restaurace, vytipuju si je, nebo jedu na veletrh.
Jako jak teda exportovat? Ono sú všelijaké cesty. Spomeniem zopár. Jedna z tých úvodzok jednoduchších je, že niekto nás objaví, ozve sa a príde sem a začneme komunikáciu. A druhá je aktívna, ktorá je samozrejme efektnejšia, a to je budovať tie reálne hodnoty. Mať reálne výsledky a tie začať prezentovať, respektíve hľadať tie príležitosti, kde ich prezentovať. Takže začali sme úplne z dola. Keď spomeniem, vlastne máme vinných kritikov svetových, Jancis Robinson, James Suckling, ktorí vlastne nám hodnotia už niekoľko rokov vína a veľmi vysoko, pomerne aj na tú svetovú úroveň. A vy ste je kontaktovali? Áno. Potom vlastne je, spomeniem, World Best Sommelier Selection, kde približne máme 3 vína v top 120 na svete. A na základe toho je to ten marketing, je to ten nástroj, tá hodnota. Keďže vlastne, keď človek ide vonku s moravským vínom, každý sa ho spýta, dobre, máte nové pivo? Fajn. Nikto nevie v zahraničí, že robíme víno. Tam začínam nie na 0, na -100. Ale s tými úspechmi, ktoré jako sú... takhle je vnímaná prostě Česko. Jo. Stále áno. V rámci prostě Top Gastra. Áno, stále áno. A napriek tomu, že to je v knihách, ktoré som aj ja zaučil vlastne na tých školách, jednoducho Česko ako také vinárska obec alebo región vlastne nie je vnímaný, ale že absolútne. No a potom idem ďalej, takže vlastne mám niečo už v rukách, mám reálne hodnoty ľudí, ktorí sa postavili za nás a dali nám tie body a hodnotenie, a s tým idem, a moja cesta je, idem z vrchu, keďže vlastne ja vidím reálnu tú hodnotu tých vín a viem, že tam patria, oslovím top sommelierov vlastne v tej danej krajine a pýtam sa ich vlastne, s ktorými distribútormi sa im robí najlepšie. Koho by mi doporučili na takýto charakter toho vína a vinárstva. Pokiaľ ich to zaujme, samozrejme, že využívam všetky nástroje, ako hovorím, marketingové, obrázok, video a tá architektúra úplne pomáha. Ale potom mám aj tie výsledky. Na základe toho mi doporučia distribútora. Potom vlastne oslovím distribútorov a poviem im, že ten a ten sommelier nám to doporučil a hneď tam mám link. A v momente, keď sa to podarí, viem osloviť sommelierov a tí od toho distribútora už začínajú brať víno. Minimálne sa to rozbehne vlastne ako také. Stále sa nebavíme o tom, že riešime palety, riešime po kúskoch, všetko má svoj čas a vývoj. Ale samozrejme je to aj takisto podmienka, jak som spomínal skôr, nie je o to len predať. Veľmi nám záleží na tom, kde tie naše vína sú prezentované, ako sa s nimi pracuje. To znamená, konkrétne už keď som spomínal Dánsko, aby to nepôsobilo príliš, ale máme víno v 3 Michelinke Geraniu, máme v nejakých 2 Michelinoch, máme v 1 Michelinoch a vlastne to Dánsko krásne funguje. Dánsko jsem ho viděl, no. To mě bylo to, myslím, v Alchemistově, myslím. Ano. Tam to bylo. Tak tam to člověka jako zahřeje. Člověka potěší. No ale je pravda, že když jsme si to objednali, tak jako, OK. Jakože... Ale páni jsou dobrodruzi. No, ale je to tam. Je to tam a vlastně, ale popíšou ti to a je to vlastně hrozně hezký, že si to člověk nechá jako popsat pod nich. Jakože, a tam já jsem paradoxně vlastně to Gurdau objevil, úplně poprvé. A pak ty jsi objevil Gurdau v Dánsku. No vlastně jo. Jako, no vidíš to, že jako Morava, geniální příběh. Gurdau a řekneš si, a pak si to dozjistíš vlastně, co to je. Že? Já ještě k tomu do toho trošku vstoupím, protože Marián je v podstatě ex-sommelier, dneska obchodně úplně někde jinde, ale ty zkušenosti jako z ciziny sám možná jako se jako synchronizujeme v tom, že to, když zmiňuješ, co Česká republika v podstatě představuje v cizině, tak ta první vlna, která je vlastně děsivá, kterou jako sommelier jsem taky zažil vlastně v cizině, tak je v podstatě, že někde v tom východním bloku se dělá něco, nejdřív jako opravdu jako v nějakým jako dřevěným tanku, jo, Neres je opravdu jako na cestě, jako opravdu sci-fi věc, která tady ještě nepřistála. Pořád tady panuje taková jako velmi autochtonní věc, kdy vlastně odrůdy moc nerozlišujeme, všechno je oranžový a tahle trakce vín jako do toho světa společně s tou Gruzií a podobnými státy vlastně jako plyne do toho Londýna, do Berlína, do těchto jako zajímavých měst, které mají neskutečný potenciál. Ale v podstatě ano, první vizitka České republiky je tahle alternativní punková scéna, kde vlastně opravdu jsme se nemohli setkat s kvalitním produkcí toho, co děláte vy jako v Gurdau. A
A dneska jsem velmi rád, že a to je 3 roky zpátky, kdy jste poprvé ten svět takhle jako pokořili svojí kvalitou a dneska jsme konečně poprvé můžeme pít v renovovaných restauracích unifikovaný krásný vína Rieslingu, Veltlínu, Pinot Blanc a jiných odrůd, které jako z Moravy teprve teď můžou plynout. Vy jste byli tím ledoborcem, který to v podstatě dokázal tam jako dostat. Ale pohled světa na naše vinaření je opravdu archaické středověk, který se musí změnit. A tohle se musí... Daleko ještě horší to, co říkal Marian, že jako když už ten pohled jako je. Mě teda vyděsilo vlastně, že ten pohled není. Že to fakt jako nikoho nezajímá. Pro zajímavost, my jsme se teďka koukali na Parkerovi, tak je hodnotitel, který dělá, nepamatuju si jméno, který pracuje pro Parkera a koukali jsme tam konkrétně řeknu na Sauvignon Fabik. Ano. A ten hodnotitel má pod sebou napsáno regiony, který jako hodnotí. Má tam napsáno Slovensko, Rakousko, Slovinsko, Gruzii, Maďarsko. Ano. A je to u toho Fabika, Česká republika ani Morava tam vlastně není ani vypsaná. Takže jsme na to tak koukali zklamaně, říkám, prostě ani to jako neregistrují. Prostě. Je to až děsivý. Ne, ale... já to vrátím zase jako zpátky tomu obecnému, protože o sommelierství obecně se budeme bavit podle mě v tom jednom z dalších dílů. A strašně rád si vyslechnu jako ten příběh vlastně vás tří a ten pohled na tu profesi. Ale to je ta kruciální otázka, kterou tady opakujeme pořád. Jak si stojí červený víno? Dá se vyrobit tady konzistentně kvalitní červený víno na Moravě? Nebo je to věc, na kterou by fakt ty vinaři měli spíš zapomenout a říct si ne, to není ta cesta? Až tak dramatické to nie je. Ja si myslím, že síce zatiaľ... Zmiňoval si tu frankovku. Áno. Takže jako jasne. Myslím si, že nekonzistentne sa dá vyrobiť. Sú krásne ročníky, kde to červené víno vie byť dobré, aj tu odtiaľ z Moravy. Sú individuálne niektorí vinári, ktorí to robia ozaj dobre, ale stále sa nebavíme o tom plošnom a ničom, že každý rok to červené vie byť. Takže ja si myslím, že mení sa to k pozitívnemu pre nás. V podstate niečo, čo aj my skúšame robiť, je frankovka Merlot v blende. Ja si myslím, že to má veľkú budúcnosť. Stále je to v plienkach, aj v našom podaní. Tie vína sú krásne, ale stále to nie je vlastne na tej úrovni tých bielých, ktoré robíme. Takže vlastne my konkrétne sa budeme prezentovať až tým, čo bude na tom leveli. Takže je to ešte dlhý vývoj a úplne, poviem, nie úplne dlhý na 30-50 rokov. Bavíme sa do 10 rokov. Si myslím, že budeme vedieť robiť veľmi špičkové červené víno. Co nám k tomu schází? Pardon, jsou to technologie, čekáme na správného vinaře, zkušenosti. Na co čekáme teda? Protože těch let už začíná přibývat a pořád se jako... Já se začínám bát, abych to stihnul ještě. No. Jediný, co jsem zaznamenal, že některé moravský vína dokážou cenově konkurovat Brunelu. A to je tak to jediný, co dokážou. A tudíž jako se ptám, jako jak dlouho konkurovat Brunelu? Tak máš normálně, koupíš jako moravský červený za 7-800. A za to koupíš jako už velice solidní jako víno ze zahraničí. To je jako stejný cenový level. To, co bude uvnitř, tak... Ale jako to víno je velice slušný. To víno je velmi slušný na té Moravě. Jako já to nechci, nechutná frankovky, baví mě Zweiglety, ale prostě, když se někdo pokouší o Merlot nebo dokonce Sangiovese už někdo dělá, já nevím, nechutnal jsem to, jo, ale jako spíš nechápu proč. Jako, tomu rozumím. Konkrétně si myslím, že ten Merlot má budoucnost. Merlot si myslí, že jo. Ale trošku jinak ho musíme vnímat. Já se trošku do toho vstoupím. My vnímáme Merlot jako tučnou, podsaditou, velmi kořeněnou odrůdu, která musí mít jako nezbytně vysoký alkohol a tělo a ramena. Ale když se to pojme dobře a trošku jako ve studenějším klimatu, tak ona ta odrůda dokáže být velmi elegantní a jemná. A pokud tohle myslíš, tak ano. A ta změna, ty trajektorie toho vnímání klienta, frankovky, Zweiglu a jiných velmi dobrých odrůd, když budou klimaticky správně nastaveny a vnímat, kde se nachází a nebudou jenom kopírovat to, co je úspěšný, to znamená, když nebude každá frankovka na Moravě reflektovat Burgenland, tak to bude fajn a bude opravdu se chovat autonomicky tady, v této části toho regionu, tak to bude fajn. Ale tohle je zase má otázka, jak dlouho to ještě kruci bude trvat, než se tohle udá. Ja si myslím, že do 10 rokov kľudne. A co teda potrebujete? Ja si myslím, že tá klíma sa mení a vnímame úplne iné ročníky. Že čekáme, až sa ešte oteplí víc. Jako, ťažko povedať, či čakáme. Samozrejme... Ale to logiku dává, jako.
jedna vec je tá dôležitá, ale potom vlastne samozrejme sú tá práca toho vinára. A tam sa ešte potrebuje učiť, lebo vlastne nie je to odbyť za rok. Tie veľké vína sa robia 2-3 roky. A asi nikdy nebudeme Brunello, asi nikdy nebudeme Bordeaux, a na to môžeme zabudnúť. Ale prečo by, keď máme ľahké, svieže, biele vína, prečo by vlastne takéto nemohli byť vlastne červené? A s tým by sme mohli začať. Snažiť sa o tú elegantnosť, tú sviežosť. Konec koncov, vlastne toto sú tie vína, ktoré momentálne na trhu sú zajímavé a ľudia chcú. A tohle to podepisuju. Já jenom prostě ty pokusy o mohutný merloty a zkusím to nějak jako dovařit na tom sudu, aby to něco dávalo. To je cesta nikdy. To mě přece jako to mě nebaví. Ale dej mi skvělou dovařit frankovku. na sudu, to je nový termín jako... pro naši diváky. To je, když se víno vaří v sudu. A to je, kdybyste neznali Frantu, tak Franta čím myslí? Přepálený. Hej, víš, to máš vysokou toustaci, prostě snažíte to nějak dohnat. To, co tomu chybíš, víš, jak to je. Ale přitom prostě jako famózní, lehce na třapinách jako frankovka, nebo zase zmiňuji Zweiglet, mě to baví, ty vína jsou živý, svěží, přesně, prostě pěkný červený ovoce. Proč jako se pokoušet jako konkurovat něčemu, kde prostě proto nemáme to prostředí. Jo? To je pro mě takový, co mě vždycky zvedá jako já si myslím, že tepovku, jo, ale jinak. Je to 2 na 2, takže v pohodě. Já si myslím, že Marian myslel, že to bude jako doplněk k té dominantní produkci a tam se nemění to, co Gurdau nabízí. Mě ještě jedna věc zajímá v té souvislosti, jak těžké je sehnat lidi, který by, protože chápu ty jako jedna z hlav, v rámci Gurdau, tak to chápu, že ten přístup bude jasný, ale vy potřebujete ty lidi a změnit i ten mindset těch, kteří na té vinici pracují. Jak tohle se daří? A jak se třeba daří i ta spolupráce tady se školou, tady je střední škola dole, ne? Vlastně. Jako jestli odtamtud berete tu pracovní sílu, jako dětí do práce. Ne, no tak potřebuješ ty lidi sem dostat, jako, aby pracoval, ne? A v podstate áno. To je střední škola, ne základní škola. Začnem samozrejme, že je to komplikované. Aj pre nás bolo veľmi dôležité a nejaký čas to trvá sa definovať a dostať do povedomia vlastne, aby nás ľudia vnímali, kto sme a čo robíme. Toto je základ a od toho vlastne, napriek tomu, že ja som mal inzeráty a hľadal som človeka k sebe 3/4 roka, nebolo to reálne nájsť takto. Ale s tým, že sa buduje tá značka a ľudia vnímajú, čo robíme, začali sa prihlasovať ľudia. A vlastne koho ja zoberem do týmu, koho vlastne ten náš tým Gurdau príjme, sú ľudia, ktorí vlastne veria tomu projektu a chcú byť súčasťou. A chcú niečo dokázať. To je jedno, kto odkiaľ pochádza. Ja. Dôležité je vlastne, kam chce ísť a či chce niečo dosiahnuť. Môžem povedať, že vlastne je tu mix ľudí, ktorí vlastne prišli úplne z mimo a ako ja, alebo potom vlastne miestni, ktorí vlastne bývajú hneď pod našim vinohradom a sú absolútne úžasní. Taktiež je to proces ich vnímania, čo je Gurdau, nie sú to bežné prístupy, ale že robíme niečo iné, niečo ináč, aj práve preto sme úspešní, tak vlastne každý to tým procesom musí prejsť. Keby som spomenul školy, taktiež jedna slečna odtiaľ to študuje strednú školu a vlastne chcem ju brať a beriem ju na nejaké akcie, aby sa postupne do toho dostávala. Taktiež vlastne tu boli hody v Kurdejove a mladých som taktiež zobral na jeden event, aby boli súčasťou. Sme súčasťou Kurdejova a chcem, aby tí mladí nás vnímali. A či z toho niekto vypadne a ostane s nami ďalej, budem len rád. Lebo ten projekt sa ešte bude rozrastať do budúcna. No a je to podle mě důležitý, a to jsou ty vinařské oblasti, kde opravdu je to jako to, co jste říkali, že jasně, jedna věc je úspěch tohohle baráku a tohoto vinařství, ale vy potřebujete, aby šlo vlastně nahoru celý Kurdejov, až dolů k hustopečím a dál. Ideálně celá Morava. No jasně. Ako to je cíl. No jasně. Co vlastně jsme otevřeli k tomu, chlapci, než uzavřeme první setkání s Marianem? Tak ja som vám otvoril Riesling Starú horu, našu pomerne vlajkovú loď, aj keď stále verím, že všetky 3 odrody sú na jednej úrovni, čo sa týka kvality. Samozrejme, nepoznám človeka, ktorý by nemal rád Riesling, takže začneme tým najlepším. Máme k tomu i recept? Nemáme. To je dobře. Já si myslím, že takhle to obstojí, protože je to tak silná chuť. Že od září jsme se rozhodli, že budeme to pojímat dietně a
prostě jídla dáme pryč. No, anebo se dá... Tam jenom pít. No, jasně, tak myslím, že ideální varianta. Tak se setkáme s Marianem ještě příště, protože na Moravě zůstaneme celkem minimálně ve 4 dílech. Otázkou je, jestli ve 3, nebo jestli postupně po útoku Strejce Josefa budeme ubývat. Těšíme se na vás příště. Ahoj. Ahoj. Ahoj.